Na 3, 2, 1. Ukažte na toho, u kterého je větší šance, že se do toho druhého zamiluje. 3, 2, 1. Ahoj, tak tohle je Mája, ty je 22 let, já jsem Marek, mě je 21. Náš vztah je takový, že jsme nejlepší kamarádi. Ahoj, já jsem Kristýna, jsme teda tady s Pájou nejlepší kamarádi, nějaký pátek už to bude. Jak jste se poznali? Přesně něj kamaráda, byl trochu jako magor a vzal pomeranč, že se stáli na schodech a on ho chtěl hodit po mně, protože byl naštvaný. A Fred dal ten pomeranč a hodil ho a nejsem žádný jako super hrdina, ale letěl pomeranč a najednou moje ruka byla od tvýho břicha a já jsem ho prostě chytil. Jak to vůbec A úplně, cože? Tak jenom díky mně máš ještě slinivku jako. Tak pojď. Čeho si nejvíc ceníš na našem přátelství? Vlastně vím, že se na tebe vždycky můžu obrátit a že prostě vždycky budeš stát při mém boku. Čeho si ceníš ty? Samozřejmě jsou ty špatné chvíle, dobré chvíle. Párkrát jsi tady nebyla pro mě, ale... Hej, to je lepší. Co si vykomunikovali. Hlavně toho, že jsme úplně game changer toho život s těma všema lidma, co jsme přinesli do života. Já jsem byl předtím vlastně asi dost nudný. To bylo jako super. Nevím, je to vždycky taková jako sranda, je to uvolňující a prostě není to nic takového nuceného a fakt spolu můžeme řešit úplně jako všechno. Yes. Takže to. A ty? Sranda, to je jako to nejdůležitější na tom. Jo, no. Co bys řekl lidem, kteří tvrdí, že přátelství mezi mužem a ženou nemůže fungovat? Žiješ v 21. století, kámo. Dneska už nemůžeš být takhle předpojatý. Jasný, že to může fungovat. Existuje něco jako platonická láska a nemusíš jakoby milovat toho člověka, ale tu duši, jakože toho člověka jako máš ho rád, tohleto, a rozumíte si na nějaký jiný úrovni, než jakoby na té sexuální, takže takhle bych to asi viděl. Vždycky tam je z jedné strany na tu druhou, na to druhý opačný pohlaví jako něco víc, je to možný. Samozřejmě to nemusí být jako věčně, může to být nějaká prostě perioda, ale myslím si, že jako to může fungovat. Tak jo, jdu na další. Jak moc se ti líbím? 1 až 10. A co se ti na mě nejvíc líbí? Tak jako 10 samozřejmě, Tak to je jasný. ale nejvíc se mi na tobě jakoby vzhledově líbí asi oči a postava, takový prostě chlapák. Třeba 7 a prostě pak přidává strašně ten charakter. Ten tvůj charakter je prostě pro mě mnohem jakoby víc než jakoby vzhled. Já nemůžu odpovídat na slečnu. Přesně tak. Myslím si, že Olik je krásný kluk, ale ani si vzájemně nejsme svoje typy. Ale máš moc krásný oči. Žárlila na mě někdy tvá partnerka? Asi víme oba, ne? Tímto zdravím tu osobu, ona to bude vědět, kdo to je, ale je to zrovna ta nejčerstvější, se kterou jsem nebyl krátce. Chorou okolností je to můj spolubydlící, takže si myslím, že ta v nějakých věcech si myslím, že tam něco jako proběhlo. Asi ne, a taky možná asi jo. Ale spíš si myslím, že jsem dostatečně jako vysvětlil, jaký já mám vztah se svýma kamarádkama. Že jsem prostě vysvětlil, jakože hele, teď jsme spolu, je tam prostě 5 let před tebou a nikdy v životě jsem na nic neskusil a teď mám tebe, tak už bych to dělal, jakože nevíš. Jo, hele, každý jako partnerky si myslím, že jsou nějaký, ale jsou jakoby žádlivý jako většinou, protože si pak domýšlí nějaký věci, co tam nejsou a člověk se snaží prostě přesvědčit, že to tam není a občas to nejde, no. Měli jsme spolu někdy něco? Pokud ne, co by se muselo stát, abychom měli? Ne, neměli. Ne. A co by se muselo stát? Museli jsme se znovu narodit. Asi tak. Jinak. My jsme si už na začátku řekli, jak to máme a Přesně jak to tak. bude. Nemáme tam mezi sebou žádný jako sexuální napětí nebo něco, to prostě hned od začátku jsme si to prostě nastavili tak, jak chceme, aby to fungovalo jako kamarádi. Neměli a vlastně ani nevím, co by se muselo stát. Jakože já si myslím, že asi tohle máme hodně dobře vykomunikovaný, že vlastně jakoby tohle by nám nemohlo narušit ten vztah jako vůbec. Jakože prostě jsme spíš jak sourozenci, prostě soulmates, než že by tam byly nějaký takovýhle ejhle. Ejhle. Tak, na 3, 2, 1 ukažte na toho, u kterého je větší šance, že se do toho druhého zamiluje. Teď 3, 2, 1, teď. To je to asi jednoduchý, ne? 3, 2, 1.
3, 2, 1. No, tak to je prostě jasný, no. Jsem jako holka taky i pochopitelný, že jako to cítím třeba víc jako... Ale většinou mi přijde, že právě ty kluci víc sedí k těm kamarádkám. Tak ono je Že to sporný. Je to sporný, no. Ale v tomhle tom případě máš pravdu. Vole, já už Ty nevím. vole, co tam píšete jako? Viděla jsi mě někdy na HTO? Možná se párkrát, možná i omylem, možná když jsi měl něco upito, že jsi ukázal svůj řiď prostě, ale jinak jsem tě nikdy neviděla jako úplně že nahýho. Asi na tvůj. No, ne, ale viděla jsem fotku koulí, protože... Že za něj úraz, no. Tak nám to ukázal, že mě úraz, no. Ukázal to celý party, všichni jsme to Byl viděli. malej, no. Asi. Bylo mu 17, tak... Viděla jsem tvojí prdel. Možná půlka teska ještě viděla. No, ne, asi. Ale jako, ne, nikdy jsem jako tvůj penis neviděla. A ani nechci. Jsi mě viděl někdy nahou? Jo, vlastně. Ne, neviděl. Jo, to vole, jsem teda viděl v tom bazéně. Ale hovno, vole, Jo? ty si to vymýšlíš. Jo? Mega si ti tam já jsem roztrhla byla- pod prsenka. Ty jsi mi ji roztrhnul za první. Ne, to byl a byla Máří. jsem otočená. Dobrý, no, tak ukončujeme toto. Měl jsi o mě někdy zájem? Tak Sára byla extrémně populární holka na základce. To nebyla populární. Byla si prostě populární. Takže vlastně jako každý kluk si prostě počká, ta Sára je populární. Takže každý měl zájem o to se s tebou kamarádit. Já si myslím, že jsme o sebe tady v tom nikdy zájem jako neměli, tedy z té partnerské stránky. Nebo? Co? Nebo? Co nebo? Jo, nebo ne? Ne. Hele, neměl jsem o tebe nikdy zájem, jenom přátelství, čistě. Jakože z začátku, co jsme se začali bavit, tak mě se jako Pája líbil. Pak jak jsme jako začali zjišťovat, že si prostě rozumíme na té kamarádské úrovni, tak jsem to hned jako utla, nebo jak to mám říct, prostě jsem ani nepřemýšlela nad tím, že bych do něj měla nějaký jet. Prostě mě tam fakt jako bavilo to, že si rozumíme jako kamarádi a pak hlavně jsem měl tu přítelkyni, takže No, mě to jasně. ani nenapadlo No, jako jasně. něco zkoušet. Jo, měl jednu dobu. Bylo mi to i řečeno. Pro mě bylo důležité, aby si prostě v tu chvíli uvědomil, že to je totální chujovina a že to, že mě máš rád nebo miluješ nějakou jako moji osobu, je prostě správný jako i v tom kamarádském směru, ale ne, že bychom spolu vlastně něco mohli mít. Ta hodnota toho kamarádství je fakt jako tady a to, co by mohlo nebo nemohlo, to nikdo neví, že je někde úplně jako fakt mimo prostě. Půjdeš mi na svatbu? No jako jestli Jo? mě pozveš, tak samozřejmě. Tak když bude s kým, tak tě tam pozvu, jo? Pecka. Jenom pokud budu svědek, družička, DJ, anebo pozvaná. Já bych ti moc ráda šla na svatbu, i v nějaký jako, možná si to můžu říct důležitý, jako roli. A tak naopak, jakože, jestli já půjdu tebe na svatbu, tak Si ne. ne. Asi. Jo, mega jo. Já tam budu velice rád. Jakože, děkuji za pozvání, přijdu. Jo, Jestli ty půjdeš, tak já půjdu taky. OK. Tak Můžeme dát nějakou dohodu. Paráda. Super, super. díky moc. Díky za pozvání.